V minulém videu jsme si ukázali, že hádanky, v nichž je vaším úkolem vymyslet nějakou otázku, lze řešit i metodou zkoušení všech možností. Jedná se ale o postup většinou poměrně pomalý, takže lepší se nejdříve pořádně zamyslet nad zadáním úlohy a dojít k řešení logickou úvahou. V tomto videu vám chci ukázat třetí způsob řešení tohoto typu úloh. Mohli bychom ho nazvat konstrukce otázky z odpovědi. Při této metodě postupujeme přesně obráceně než metodou zkoušení všech možností. Když jsme vymýšleli různé otázky, a pak jsme ověřili, jestli odpovědi vyhovují tomu, co chceme. Tedy jestli jeden druh odpovědi znamená, že poklad je za levými dveřmi, a druhý druh odpovědi, že poklad je za pravými dveřmi. Teďka se odpovědi stanou naopak výchozím bodem, ze kterého s pomocí pravidel výrokové logiky pokusíme zpětně odvodit otázku. Nejdříve si stanovíme, které odpovědi bychom chtěli slyšet. Potřebujeme z nich poznat, jestli se poklad nachází vlevo nebo vpravo. Takže to může být třeba tak, že pokud bude poklad vlevo, tak nám rádce odpoví ano, ať už je poctivý nebo nepoctivý. A pokud je poklad vpravo, tak nám odpoví ne. Pojďme to zapsat do tabulky pravdivostních hodnot. Ta bude vypadat takto. První sloupec vyjadřuje, jestli je A poctivý, to je když je tam jednička, anebo je nepoctivý, to je když je tam nula. Druhý sloupec nám říká, jestli je za levými dveřmi poklad. Opět platí, že jednička označuje pravdu a nula označuje nepravdu. Hodnotu výroku, na jehož pravdivost se budeme ptát otázce, si označíme jako Q. Pokud se budeme ptát rádce A, jako odpověď se nám dostane hodnota výroku Q, interpretovaného rádcem A, což můžeme zapsat takto. A o odpovědích, které bychom měli dostat, jsme se bavili již před chvílí. Pokud se poklad nachází za levými dveřmi, chceme slyšet ano. A pokud se poklad nachází za pravými dveřmi, což znamená, že se nenachází za levými dveřmi, tak chceme slyšet ne. Pokud je A poctivý, tak odpověď, kterou nám dá, je shodná se skutečností. Pokud je však nepoctivý, tak to, co od něj uslyšíme, je přesně opačné, než jaká je skutečnost. Teď už tedy víme, jaký hodnot má nabývat výrok Q, na který se máme zeptat, abychom dostali odpovědi, které potřebujeme. Q platí v případě, když jsou oba dva výroky pravdivé, nebo oba dva výroky nepravdivé. Tento výrok můžeme zjednodušit na A je ekvivalentní s L, a nebo ještě více, jak jsme si uvedli v minulém videu, A interpretuje L. Protože interpretace je to stejné jako ekvivalence. Toto zjednodušování sice není nutné, protože otázku jsme schopni vytvořit již z prvního výrazu, ale je užitečné, protože otázky pak znějí daleko přirozeněji a jednodušeji. V prvním případě by otázka mohla vypadat takto. Je tvrzení, že jsi poctivý a současně poklad za levými dveřmi, nebo že jsi padouch a poklad je za pravými dveřmi pravdivé? Všimněte si, že negací výroku A nemusí být jenom není pravda, že jsi poctivý, ale také třeba jsi nepoctivý, nebo jsi padouch, což jsme použili my. Mohli bychom také využít toho, že rádce B je vždy opačné povahy a říci druhý rádce je poctivý. Podobně to platí o dveřích. Místo není pravda, že za levými dveřmi je poklad, můžeme říct za levými dveřmi není poklad, nebo poklad je za pravými dveřmi. V druhém případě je ta otázka už o hodně lepší. Je tvrzení, že za levými dveřmi je poklad ekvivalentní tomu, že jsi poctivý? A nejlepší otázka je ve třetím případě. Kdybych se vás zeptal, jestli je poklad za levými dveřmi, co byste mi odpověděl? Tuto rychlou metodu můžete u podobných úloh využít vždy. Proto si ji stručně zrekapitulujme. V prvním kroku se musíte rozhodnout, jaké odpovědi chcete slyšet v jakých situacích. To je většinou velice jednoduché. Dále provedete zpětnou interpretaci výroku Q rádcem, kterého se ptáte. Ale jak jsme zjistili, interpretaci provádíme oběma dvěma směry stejně. Dále potřebujeme sformulovat otázku, je pravda, že platí výrok Q? Podíváme se tedy, v kterých řádcích uvedený výrok Q platí. Tyto výroky zapíšeme a spojíme je pomocí nebo. Uvedenému tvaru se také někdy říká disjunktivní normální forma. Je to proto, že ty jednotlivé části pod výroky jsou spojené spojkou nebo, což je disjunkce. Již v tomto momentě můžeme otázku vytvořit, nicméně pravděpodobně by byla příliš komplikovaná. Proto je dobré ji zjednodušit. My jsme měli možnosti jenom 4, ale pro větší počet už zjednodušování není žádná hračka. S rostoucím počtem možností nemusí intuice stačit a je dobré využít nějakou metodu, jakou může být třeba Carnoughova mapa. Na problematiku zjednodušování logických výrazů se možná podíváme v některém z dalších videí.